A poprosím paní docentku Zdeňku Bendovou, aby nám přednesla přednášku Biologické rytmy a vliv světla. Tak, dostalo se mi té cti, že mám dnešní odpoledne pro sebe nejvíc času. Nevím, z jakého důvodu, nejsem takový řečník, který by v každé druhé větě řekl vtip, ale přesto si toho vážím. Dostala jsem od pana doktora Zapletala takovou osnovu, které se budu držet, osnovu 4 bodů, z které jsem pochopila, že mým úkolem tady je vlastně říct takovou, poskytnout takovou platformu, základ pro to, abyste pochopili biologické účinky, důsledky světla, abyste pochopili základy toho, jak fungují naše biologické hodiny a jak si je vlastně narušujeme nějakým špatným životním stylem, který souvisí také s nevhodným osvětlováním. Budu mluvit o světle, které je kvalitativně jiné, než o kterém mluvil pan inženýr Vrbík. Budu se pohybovat trošku v jiném spektru, ale moje přednáška a negativní účinky nejsou tak extrémně dramatické, nicméně možná vás nakonec přesvědčím, že dramatické jsou také dost. Já začnu trošku ze široka. Poskytnu takový úvod do chronobiologie, co to je chronobiologie, je to obor, kterým se já osobně zabývám, vysvětlím, co jsou to cirkadiální rytmy a jaký mohou mít význam pro lidské zdraví. A opravdu začnu ze široka, začnu výkladem o tom, co je chronobiologie a čím se zabývá. Je to vlastně nauka o časové organizaci v prostředí a o tom, jak se vlastně cykly, přírodní cykly odráží v nějakém nastavení, biologickém nastavení v našem organismu a nejenom v našem, ale i v organismu všech ostatních živočichů, rostlin, bakterií, hub, synic, kvasinek, naprosto všeho. Chronobiologie může řešit něco, čemu říkáme třeba lunární rytmy, které jsou vznikly jako adaptace na měsíční cykly, nebo tidální rytmy, které se týkají přílivových oblastí, jsou velké skupiny vědců ve Velké Británii, ve Španělsku, ve Francii, které se zabývají specializovaně výzkumem toho, jak fungují živočichové pobřežní a jakým způsobem jako na ně působí tyhle ty astronomické cykly a jakým způsobem mají vtištěné do svého chování a do své fyziologie tyhle ty změny. Samozřejmě nás zajímají cirka anuální rytmy, jsou to rytmy, které jsou zajímavé z hlediska toho, kdo má rád přírodu, tak ví, že v přírodě všechno probíhá v nějakém sezónním cyklu a týká se to rytmu, jako je hibernace, reprodukční aktivita, migrace, já nevím, co výměna srsti a podobně, ale obrovská největší skupina vědců a v podstatě i také největší množství informací máme o tom, jak fungují naše cirkadiální rytmy, rytmy, které vznikly jako adaptace na rotaci země kolem své osy a říkáme jim cirkadiální, protože probíhají s periodou, která je zhruba 24-hodinová. Je to také téma, kterému se budu věnovat nejvíc, jak jste jistě pochopili z mé předchozí chyby. Takže o cirkadiálních rytmech bude moje vyprávění. A opět, nezačnu hned úplně jednoduše, začnu trošku historicky. Vlastně, kdy začíná vědní obor, začíná v momentě, kdy se objeví nějaké písemné vyjádření nebo nějaký písemný popis nějakých pozorování či experimentů. Takové první pozorování nějakých cirkadiálních rytmů zapsal astrofyzik Jean-Jacques Majeran v 18. století, který mimózu pudiku vložil do sklepa nebo do nějaké temné místnosti, myslím, že to bylo nějaké sklepení velkého domu a zjistil, že i v tomhle prostředí, kde se nestřídá světlo a tma, kde ta rostlina nemá ponětí o tom, jestli je venku den nebo noc, tak přesto udržuje nějaký rytmus v zavírání a otvírání listů. Tenhle ten nález na dlouhou dobu zapadnul, pak následovala spousta experimentů a další přelomový nález se objevil až zhruba v roce 71. Já tady bojuju s tím ukazovátkem. V roce 71, kdy se přišlo na to, že v mozku
všech živočichů. Tady je vidět mozek savce, člověka, existuje nějaké centrální hodiny, nějaká suprachiasmatická jádra, která sídlí nad optickým chiasmem supraoptická, která fungují jako samostatný cirkadiální pacemaker, generátor a jsou spojená se sítnicí oka a vnímají světlo. Tady, pokud se mi to povede dobře zmáčknout, ukážu šipku, abyste viděli ten červený tečka uprostřed toho té velké lebky, jsou ta suprachiasmatická jádra, droboučká struktura, která má pár buněk, sedí uprostřed mozku a je spojená s tím zrakovým nervem. Pro takovou ilustraci, celá část mozku, která je v téhleté oblasti a v podstatě půlka mozku je zasvěcená zpracování obrazového vjemu, tím, čím tam oči posílají informace o světě kolem nás a tím vidíme. Je to obrovská plocha oproti těm biologickým hodinám, tomu vlastnímu cirkadiálnímu pacemakeru, který ovšem je nesmírně důležitý pro celou fyziologii. Další takový přelomový objev byl v 90. letech, kdy se objevila skupina genů, takzvaných hodinových genů, které mají mezi sebou vzájemné vazby. Ty vazby jsou tady naznačené takovou nějakou smyčkou, autoregulační smyčkou, já to do detailu vyprávět nebudu, ale za objev těchto hodinových genů a za ten způsob, jakým spolu interagují, byla v roce 2017 udělena Nobelova cena třem Američanům a vlastně se tím stvrdilo, že ten čas a vlastně časovou regulaci máme zakódovanou ve svých genech. A nejenom my, ale opět všechny živočichové a rostliny, kteří mají nějaký genetický materiál v sobě a ty, který nemají, tak mají jiný způsob, jakým způsobem odečítat čas, dokážou měnit nějaké chemické reakce také v cyklu 24-hodinovém. I červené krvinky, které jádro nemají, dokáží rytmovat s 24-hodinovým rytmem, dokážou některé synice, dokáží mít zase jiné typy oscilátorů, kde se vzájemně ve 24-hodinovém cyklu spolu komunikují nějaké typy proteinů a tak podobně. Takže opravdu každá buňka našeho těla, každá buňka v živé přírodě má své hodiny a evidentně je to obrovsky důležitá věc pro přežití těch organismů. Abychom se vrátili k člověku, tak tohle je taková současná představa toho, jak funguje cirkadiální systém člověka a savců, řekněme jiných savců. Máme tady někde nějaký cirkadiální pacemaker, ten je spojen s okem, které vnímá světlo tmu a ten cirkadiální pacemaker posílá časové informace do celého těla. Reguluje spánek, reguluje aktivitu, reguluje produkci hormonů, reguluje tělesnou teplotu, máme tělesnou teplotu nízkou ráno, vysokou v večer, reguluje aktivitu sympatiku, parasympatiku, logicky reguluje příjem potravy, to souvisí s tím spánkovým rytmem, ale i s jinými funkcemi. A tyto všechny faktory potom také působí na periferní hodiny v játrech, v ledvinách, v srdci, v plících, v cévách, v gastrointestinálním traktu, prostě kam v kůži, kam se podíváte, tak tam každá buňka má biologické hodiny a tyto biologické hodiny v těchto orgánech a tkáních jsou informovány z toho suprachiasmatického jádra o tom, kolik je hodin ve vnějším světě. A podle toho řídí svoje vlastní věci. Buněčný cyklus potřebují vědět, kolik je hodin ve vnějším prostředí. Je to z toho důvodu, protože jedna z těch evolučních teorií je, že biologické hodiny se vyvinuly kvůli tomu, aby se vyhnul buněčný cyklus UV záření, že buněčným cyklem vznikají nové buňky a tam je velice, v tomhle procesu je velice náchylná DNA k UV záření, takže to je jedna z teorií, proč vlastně ty hodiny jsou tak strašně rozšířené po celém světě, ve všech organismech po celém světě. Apoptóza je takzvaná buněčná smrt, která je obrovsky důležitá pro to, aby se eliminovaly buňky, které nejsou hodné a nějakým způsobem zlobějí, tak než postihnou celý organismus, je potřeba je zrušit. To, co lze opravit, je potřeba opravit poškozenou DNA, třeba infračervenou zářením nebo UV zářením, o čem tady byla řeč v předchozí přednášce, tak to do toho také zasahuje regulace cirkadiálním systémem, metabolické procesy, nejenom příjem potravy,
potravy, ale i na úrovni buněčného metabolismu, třeba regulaci glukózy, za to taky můžou biologické hodiny a tak dále. Já se k těmhle těm funkcím ještě dostanu za chviličku. To, co rozšiřuje informaci o čase po celém organismu, těch způsobů, jakým se ta informace rozšiřuje, je víc. Ale tu úplně kruciální informaci nosí melatonin. Melatonin je hormon pineální žlázy, neboli epifýzy, neboli šišinky mozkové. Jsou to všechno, možná ty termíny znáte, jsou to všechno synonyma pro obrovsky malinkatou strukturu, o něco větší než je suprachiasmatické jádro, ale ne o moc. Ale ty obě struktury mezi sebou mají poměrně jasné spojení a spolu komunikují a epifýza poslouchá na slovo to, co jí říká suprachiasmatické jádro, které komunikuje s očima. Suprachiasmatické jádro vytváří nějaké vnitřní oscilace, ty si srovnává s tím, co jí říká sítnice oka o tom, jestli opravdu jede nebo noc. A tuhle informaci posílá epifýze. Epifýza produkuje melatonin a ten melatonin je produkován pouze, když si suprachiasmatické jádro myslí, že je noc, nebo ví to z vnějšího prostředí, kdy je noc. Spustí se produkce melatoninu a melatonin se rozleje do krevního oběhu, jako je tady naznačeno umělou inteligencí vytvořený v obrázek, líp jsem to nedokázala z toho dostat, tak tady je takhle epifýza, která je v podstatě dobře, do krevního oběhu se vylévá melatonin, melatonin působí na orgány periferní, které mají v každé buňce svoje biologické hodiny a podle toho se řídí funkce těch orgánových soustav. To, co je důležité z hlediska volné přírody, bohužel už ne tak moc člověka, protože my jsme si trošku zrušili takový ten odečet sezónních změn, který je důležitý pro regulaci nějakých sezónních cyklů. Ale ve volné přírodě živočichové jsou stále ještě závislí na tom, aby dokázali odečíst, jestli se blíží jaro nebo zima, nebo jestli se blíží prostě opravdu to chladno anebo teplé dny. Hojnost potravy či nedostatek potravy a k tomu potřebují nějakou informaci, která je stabilní. Donedávna ta informace jediná stabilní na celém širokém světě byla v tom, že se nikdy nespochybňovala délka noci. Délka noci byla do nedávna konstanta, na kterou se vlastně fyziologie těch živočichů i naše mohla do značné míry spolehnout. A na to se také navázal poměrně jako citlivý mechanismus, který dokáže odečíst tu délku noci a právě prostřednictvím toho hormonu melatoninu. Na tomhle tom obrázku jsou vidět dva rytmy, tady na té ose Y je hladina melatoninu, na ose X je čas, ten čas je jenom noční, je to obrázek džungelského křečka, který byl chován na zimní noci dlouhé a na krátké noci dlouhé, a vidíte tady změnu toho profilu melatoninového rytmu, to znamená stoupá někdy večer, pak nějakou dobu se syntetizuje přes tu noc a ráno zase klesá. A toto je letní profil, který je výrazně nižší. Ten rozdíl mezi těmito dvěma profily je ten hlavní signál, který dokážou číst další buňky v mozku, další endokrinní orgány a dokáží podle toho regulovat reprodukční fáze, migraci, hibernaci a tak dále. Takže my o melatoninu někdy mluvíme o tom jako o kalendáři, který přenáší informace o délce noci, dokáže kopírovat délku noci a přenášet tuhletu informaci potom do organismu. A samozřejmě další důležitá vlastnost, a to je vlastnost, kterou ten melatonin trošku nám v tom dělá, trošku nám v tom, v té moderní době maličko nám nedělá radost, a to je to, že on je velice citlivý na světlo. A světlo v noci velice okamžitě, velice silně, efektivně potlačuje jeho syntézu. Z hlediska evoluce to byl mechanismus, jakým získával ten organismus kontrolu nad tím, jestli je opravdu noc, jestli se suprachiasmatická jádra nepletou, protože pokud se spletli, vydali špatný signál a ještě bylo světlo, tak ten melatonin si to rozmyslel, nevytvořil se, nevyléval se do krevního oběhu, neinformoval ostatní orgány a tkáně o tom, kolik je hodin a
dostávala také ta zpátky, ta suprachiasmatická jádra, informaci o tom, že to, co posílá, není úplně dobře. Takže melatonin velice rychle klesá, jeho hladina v krevních tekutinách velice rychle, nebo v tělesných tekutinách velice rychle klesá poté, co na ten organismus zasvítíme, respektive zasvítíme mu do očí, a efektivně, efektivnější světlo je modré, a k tomu já se ještě potom dostanu ve svém dalším povídání. O melatoninu se někdy říká, že to je hormon spánku, což není správně. Melatonin je hormon noci, tak je to správně, protože regulace spánku je opravdu jedna z mnoha funkcí, které má, a rozhodně to není ta podstatná, je využívaná v lékařství, takže to je taková zkratka, ale jeho hlavní funkce je synchronizace ostatních orgánů a díky té synchronizaci funguje jako efektivní imunomodulátor, zasahuje do metabolismu, energetické bilance a imunitního systému, funguje jako silný antioxidant, onkostatikum také, to znamená zabraňuje, udržuje, a ještě ukážu potom, jakým způsobem dokáže pomoct tlumit nádorové bujení a tak podobně. Takže spánek a bdění je jedna z mnoha funkcí, které ten melatonin má, a ta podstatná funkce je ta reprodukce, to znamená ta jeho funkce kalendáře, která ve volné přírodě je naprosto nezastupitelná. Tady je složitý obrázek, který ukazuje samery, takový souhrn toho významu cirkadiálního systému pro zdraví člověka a savců, nemluvím o ptácích, ale v zásadě to platí také, můžu mluvit o jakémkoliv živočichovi, o jakémkoliv obratlovci, bezobratlí mají trošku jiný systém, ale v zásadě na tom platí, že v každé buňce jsou hodiny a řídí ty funkce jednotlivých částí těla. Regulace spánku, to je celkem jasné, načasování spánku, to víme, na cirkadiálním systému je závislé načasování spánku dobře synchronizovaných lidí. Teď jsme měli změnu času, zase se kolem toho vedla debata, jestli ta hodina vadí, nevadí. Struktura spánku je trošku něco jiného, ale ukazuje se, že i cirkadiální systém zasahuje i do takových těch fází, jako je REM, non-REM, ale není to tak silný zásah, jako opravdu na toho usínání a zejména potom, a to je u dobře synchronizovaných lidí, možná mi dáte zapravdu to probouzení, které je daleko silněji vázané na ten cirkadiální systém. Hormonální systém, mluvila jsem o melatoninu, známe jiné hormony, kortizol je velmi podstatný, jeho výlev je regulován cirkadiálními hodinami, vždycky se vylévá před probuzením z rána, aby se tělo aktivovalo. Růstový hormon je hormon noci, rosteme pouze, když je tma a noc. Leptin, hormon sytosti, inzulín, to všichni známe, ten má velkou cirkadiální oscilaci, a řada dalších hormonů je samozřejmě regulovaná také v cirkadiálním rytmu. Metabolismus je obrovsky složitá kapitola, ale poměrně srozumitelné a srozumitelný přístupný tady termín je zpracování glukózy a inzulín, který když je narušený, tak to vede k diabetu, k poruše zpracování cukru v organismu, takže to je jeden z těch základů. Porucha cirkadiálních rytmů různými typy, ke kterým se dostanu, narušení těch hodin, například u prací na směny, vede velmi často k nějakým metabolickým poruchám, a diabetes druhého typu je jedním z nich. Kardiovaskulární poruchy, naše srdce, frekvence a krevní tlak má také cirkadiální rytmus, hodiny regulují průtok cévami a řadu hormonů, které ovlivňují ten krevní tlak. Imunitní systém je naprosto jasně provázán na všech možných úrovních, ale je to kapitola hodně složitá. Ale co je docela zajímavé, že máme rytmus v počtu bílých krvinek, takže to je taková věc, která je docela jako nečekaná, že bílé krvinky nemusí nutně reagovat jenom na infekci nebo na onemocnění, ale vlastně mají nějaký cirkadiální rytmus, nějakou samoregulaci. Nervový systém, myslím, že v příští přednášce si poslechneme o tom, jak vlastně cirkadiální systém reguluje nebo zasahuje do kognitivních funkcí, do nálady,
protože reguluje vylévání neurotransmiterů, například také musí regulovat metabolismus mozku, protože pro dobrý spánek je potřeba, aby je potřeba hodně energie, ono je to paradoxní, ale ten mozek potřebuje hodně energie, takže se musí změnit vlastně metabolické procesy, aby v tom spánku ten organismus ten cukr měl nakonec. Dýchací systém má své rytmy, vylučovací systém, a to nemusí být nutně ledviny jenom, ale i játra, například třeba alkohol dehydrogenáza, enzym, který rozbourává alkohol, má nádherný cirkadiální rytmus s píkem večer až v časných nočních hodinách, takže je to možná vysvětlení toho, proč si všichni zasedáme a proč Angličané říkají, že slunce to nesmí vidět, takže to je možná ten důvod, protože tam odbourávání alkoholu je v těch večerních hodinách nejefektivnější. Reprodukční systém, reprodukční chování má cirkadiální rytmus, to jsou takové experimenty a různé epidemiologické studie, když vědci nemají zrovna financování na laboratorní práci, tak dělají epidemiologické studie a tážou se různých participantů, na kde co, a zjišťují, že třeba reprodukční chování má jasný cirkadiální cyklus s píkem ve 22 hodin večer, ale dál samozřejmě i hormony, reprodukční hormony, produkce spermí a kvalita spermí má také svoji cirkadiální rytmy. Toto je význam pro zdravého člověka, to, co vlastně ten cirkadiální systém má za úkol v tom organismu. Tady je jenom taková ukázka takového cyklu, kdy nahoře máme půlnoc, dole poledne, a můžeme se podívat, kdy vlastně jsou maxima některých typů fyziologických funkcí nebo funkcí chování. Nejhlubší spánek kolem 2 hodiny, pak je tady otázka také toho melatoninu, kdy se vlastně v přirozeném nebo v tom zdravém organismu ukončuje jeho syntéza, kdy začíná jeho syntéza. Jsou tady také některé funkce kognitivní, nejlepší soustředění dopoledne, ale překvapivě třeba nejlepší čas na fyzickou aktivitu je z večera, protože v téhleté době jsou nejlíp prokrvené kosterní svaly a vlastně na tom je i nejlépe dýchací systém, takže ten když se bavím třeba ze sportovci nebo s trenéry sportovními, tak se všichni snaží mě přesvědčit, že mám nasynchronizovat jejich svěřence k tomu, aby měli nejlepší sportovní výkon v době, aby měli svoje biologické hodiny nastaveny na ten nejlepší výkon zrovna, když jsou v tom, když mají to utkání nebo prostě ten sportovní zápas, což je poměrně složitý úkol, ale u normální populace synchronizované to docela jde. Druhá otázka je, jak světlo ovlivňuje biologické hodiny a jak vlastně do tohohle toho celého mechanismu tím světlem zasahujeme. Já jsem říkala, že máme suprachiasmatické jádro spojené se sítnicí oka, ale to je taková věc, která je morfologický základ. Ty experimenty první, které ukázaly, jak vlastně je světlo důležité pro biorytmy, těch experimentů bylo řada, vlastně ten první proved ten Jean-Jacques Méra na té mimóze pudika, ale na to navázali takový dobrodruzi, z nichž jeden z mnoha byl Michel Seifer, tady je vybrán z toho důvodu, že tady je nejlepší obrázek, ale ono jich je celá řada, kteří od 30. let až v podstatě do konce minulého století dělali takové série experimentů sami na sobě, zavírali se do izolovaného prostředí, ten Michel Seifer se několikrát za život nechal zavřít do různých hlubokých jeskyní, buď v Americe, potom i v Evropě, a nechal na sebe naroubovat nějaké sondy, které měřily jeho fyziologické funkce, a v tomto prostředí zůstával poměrně dlouho a měřil svoje biorytmy. A teď na tom dalším obrázku, který už není tak zábavný, jsou ukázány některé faktory a parametry, které na sobě naměřil. Tady to, co vidíte tou silnější čárou, tak to je spánkový rytmus. Ty jednotlivé modré trojúhelníčky značí teplotní rytmus, teplotní minimum, a tohle to je nějaká aktivní fáze. A vidíte tady, že v době, než ten
než ten Michel Seifer vlez do té jeskyně, takže tady má nějakým způsobem synchronizovaný spánek. Každý den ten spánek začíná ve stejnou dobu, tělesná teplota také probíhá v podstatě stejně, jeho aktivita také začíná, probíhá stejně. Poté, co vlez do té jeskyně, tak je tady vidět, že nějaký biorytmus zůstává zachován, ale vlastně chodí spát každý den o něco později, jeho teplotní rytmus se tomu pozvolna přizpůsobuje a ta aktivita samozřejmě také. Je tady rytmus, který probíhá, ale ten rytmus se spožďuje, každý den se o pár minut zpozdí a když se to takhle vynese za sebe podle té osy Y, kde jsou vyznačené ty dny, tak se tak je vidět, že vlastně za několik dní, desítek dní se dostává do protifáze s tím původním režimem a to zpoždění je, když je to pár minut, když se to nasčítá přes několik dní, tak ten člověk je vlastně, nebo i jiný druh živočicha, se dostává do fáze, která je v podstatě neslučitelná s jeho aktivitou a kdyby byl venku, tak bude aktivní v době, kdy mají všichni ostatní noc a podobně. Když se vrátí zpátky do přirozeného prostředí, tak ten biorytmus se srovná. My mluvíme o tom, že v neperiodickém prostředí ten cirkadiální systém indukuje rytmy, které takzvaně volně běží. Říkáme tomu free run, volný běh a tenhle volný běh mají opět všichni živočichové, snad kromě jednoho typu křečků, který jsou téměř 24-hodinový, ale v podstatě všechny živočichové mají buď tu periodu delší nebo kratší než 24 hodin v závislosti na tom druhu. My nevíme, proč to tak je, prostě to tak je. A potřebují ten světelný režim, potřebují vědět, jestli se venku svítá nebo je soumrak k tomu, aby se udrželi v té synchronizaci s tím solárním cyklem. To je princip světelné synchronizace. Bez té světelné synchronizace ten rytmus volně běží buď jedním nebo druhým směrem. Buď se ty hodiny spožďují nebo předbíhají. Takže tady na tom obrázku chci demonstrovat takové dvě základní vlastnosti toho cirkadiálního systému. Cirkadiální rytmy jsou vrozené. Tady máme jiný typ volného běhu, je to ten rytmus melatoninu, který prostě v tom výchozím dnu začíná někdy v 6, pak se zvyšuje a klesá nad ránem. Po 10 dnech v neperiodickém prostředí vidíte, že se posouvá, po dalších 10 dnech se ten rytmus posouvá a posouvá vůči solárnímu cyklu, to znamená vůči tomu, kdy je sociální čas toho participanta, kdy je vhodný čas pro to, aby šlo zvíře na lov nebo naopak se skovalo před predátorem a vlastně ten volný běh je z hlediska existence těch živočichů neslučitelný, i z hlediska existence člověka v lidské společnosti. Lidé, kteří jsou nesynchronizovaní, mají problémy, protože mají posunutý spánkový režim, jsou chronicky unavení, nejsou schopni dostát svým povinnostem, které jim vlastně diktuje ten sociální čas, který kopíruje ten solární čas. Druhá vlastnost cirkadiálního systému je, že je regulovaný světlem. Ty hodiny běží podle genetického nastavení, ale potřebují to světlo k tomu, aby se dokázali srovnat s tím solárním časem, sociálním časem, časem svého okolí. To znamená, ten vnější čas se musí srovnat s tím vnitřním časem. Existují řada experimentů, které ukazují, že u všech organismů funguje působení světla stejně. Světlo z rána ty hodiny zrychluje, to znamená, hodí se pro živočichy, kteří mají delší endogenní periodu, jako je člověk. Člověk potřebuje své hodiny zrychlit, protože je má pomalé. Teďko mi to ukazuje úplně jinam. A světlo z večera ty hodiny zpomaluje, takže je výhodné třeba pro myši, pro některé druhy pavouků, pro včely, pro organismy, které mají kratší endogenní periodu, v tu vnitřní periodu, než má člověk. Světlo denní je důležité zejména pro denní živočichy, stabilizuje ten cirkadiální systém. To světlo denní, člověk by měl být vystaven dennímu světlu z mnoha důvodů. A jedním z těch důvodů je stabilizace funkce cirkadiálních hodin. Pomáhá tomu rannímu světlu, to denní světlo, aby ten systém zůstal funkční.
funkční, musí mít cirkadiánní rytmus vysokou amplitudu, musí ten časový signál, který je podáván do celého těla, být jasný. Pomáhá udržovat bdělost, podporuje produkci serotoninu, to znamená vytváří radostnou náladu a také tu bdělost a potom přispívá také ke správnému vývoji oka, o čemž možná ještě uslyšíme. A důležité v téhle souvislosti je, že umělé světlo nemá ty kvality, jako má sluneční světlo a nemá tu intenzitu, jako má sluneční světlo. A to si myslím, že ještě bude dneska o tom řeč. Nedostatečný kontrast mezi dnem a nocí způsobuje něco, čemu říkáme desynchronizaci. Pokud nemáme dobrý kontrast, nemáme dobré hodně světla z rána, hodně světla ve dne, máme příliš mnoho světla v noci, dochází k desynchronizaci, vlastně k rozbití toho systému, rozbití těch rytmů, k fragmentaci těch rytmů a v žádný z fyziologických orgánů našeho těla žádná tkání nedostane správnou informaci o čase, neví, co má dělat, neví, kdy má vyloučit alkohol dehydrogenázu, neví, kdy má vyloučit žlučové kyseliny ze svého žaludku, neví, kdy má spustit katabolické a anabolické procesy, které vlastně přepínají třeba metabolismus cukru na metabolismus tuku a podobně, takže a vytváří to v tom organismu zmatek. Nestane se to samozřejmě hned, stane se to při nějaké chronické situaci, každý z nás se vyrovná s přelety přes časová pásma nebo hodinovým posunem dvakrát v průběhu roku, ale pokud se tohle děje často, jako v případě třeba lidí, kteří dlouhodobě pracují na směny, je to problém. Vliv modrého světla v noci na tvorbu melatoninu je kapitola, která je strašlivě atraktivní. Já vám tady na tomhle obrázku ukážu některé pokusy, které jsou z naší laboratoře. Měli jsme v experimentu skupinu mladých kluků zdravých, který zkoumali jsme význam spánkové deprivace a jak vypadá spánková deprivace na světle, jaké má následky, pokud je ten člověk spánkově deprivován na světle a pokud je spánkově deprivován ve tmě. Tohle byl takový kontrolní pokus, odebírali jsme jim melatonin a vlastně tenhle obrázek krásně demonstruje, co to znamená. Tady jsou ty křivky, modré křivky ukazují odběr vzorků slin u těch participantů, kteří bděli ve tmě, měli maximálně velice slabé červené světlo, ale v podstatě byli ve tmě a ta červená křivka u každého z nich znamená hladinu melatoninu v noci, kdy nespali na plném světle. To světlo nebylo nijak moc definované, bylo to prostě zářivkové světlo v laboratoři, které bylo spojené ještě s tím, že se dívali do počítačů, prostě se chovali, jako by se choval student před zkouškou, prostě nespali a koukali do monitorů za plné osvětlené místnosti. Vidíte, že ten melatonin jim vůbec nevylez. Jiný experiment ukazuje vlastně vliv teploty chromatičnosti toho světla na hladinu melatoninu. Je to světlo, které je poměrně slabé, 40 luxů není pro člověka, respektive pro tu hladinu melatoninu zas tak moc, i když jsou lidé, kterým hladina melatoninu klesá i při daleko nižší intenzitě. Nicméně je vidět, že čím vyšší teplota chromatičnosti, znamená to, čím větší obsah modré složky toho světla, tím větší suprese toho melatoninu, potlačení. Ten melatonin vlastně nevystoupá z večera do takové výšky, jako vystoupá při tom teplejším světle. Tenhle obrázek má tu nevýhodu, že tady není kontrolní experiment, není tady kontrolní záznam, jak vypadal vlastně u těch participantů, kteří byli úplně ve tmě. A význam modrého světla ještě ukážu na tomhle obrázku, to je taky náš experiment, kdy jsme dávali participantům na obličej masky v noci, pouštěli jsme jim na kratičkou chvilku modré světlo přes zavřená víčka. Tady mám u toho smajlíka, protože to světlo tady mám charakter, to bylo to monochromatické světlo modré a mám, popisuju ho v luxech, což nesmím, takže se tady za to tímto omlouvám, ale chci na tom demonstrovat, jak ten melatonin za 10 minut velice rychle, a to je vlastně poločas rozpadu toho melatoninu, klesá z krevního oběhu, během 10 minut je na 50% hladině. A potom zase teda vystoupal
u těch participantů, ale záleží na tom, kdy se ten světelný puls dá. Kdyby se dal druhé půlce noci, tak už se to nestane a zůstává vlastně nízký pořád. Proč to tak je? Tohle je obrázek, který ukazuje schematický nákres sítnice oka. Tady máme klasické fotoreceptory, tyčinky, čípky, které jsou spojené s nějakými interneurony, buňkami v té sítnici oka. A to je všechno svedeno do gangliových buněk. A ty gangliové buňky tvoří zrakovou dráhu, optický trakt, optický nerv, druhý hlavový nerv a jdou do mozku. Tyhle ty zelené výběžky z těch gangliových buněk vedou do zrakového kortexu, ještě přes nějaká převodní jádra v mozku. A tohle je takzvaná IPRGC buňka. My jsme za 20 let, co o ní víme, zatím nepřišli na český název a už ho asi hledat nebudem, protože IPRGC buňka už je srozumitelná opravdu leckomu. A tahle IPRGC buňka, kromě toho, že sbírá informace z tyčinek a čípků, stejně jako ty zelené buňky, tak má vlastní fotopigment, tomu se říká melanopsín. A ta modrá dráha z těchto buněk vytváří něco, čemu říkáme dráha neobrazového vidění, non-image forming dráha, takže tady je ta zkratka NIF z toho anglického termínu. Takže non-image forming dráha, která vede do suprachiasmatických jader, do biologických hodin, vede do oblasti mozku, které řídí pupilární reflex, ten sfinkterový reflex zorničky na intenzitu oka, vede do oblasti, které regulují náladu, vede do oblasti, které regulují kognitivní funkce, má řadu takových jako droboučkých výběžků do nejrůznějších oblastí mozku. Trošičku maličko přispívá i k tomu obrazovému vidění, ale opravdu jenom tím, že nastavuje jakousi citlivost těch obrazových center k tomu, aby ten obraz dokázali zpracovat při různých světelných podmínkách, ale důležitý je zejména proto, aby ten organismus měl ponětí o tom, jaká je úroveň světla, jaká je kvalita a úroveň světla kolem nich. Díky melanopsínu má celý cirkadiální systém preferenci pro modrou barvu. Ten melanopsín má absorpční maximum při 460 až 480 nanometrech a tady máme nějakou křivku cirkadiální citlivosti a křivku fotopické pro to vidění a tady máme nějakou křivku pro klasickou letku a tuhle tu informaci už pak nechám kolegům. Takže vidíte ten překryv, který na tomhle obrázku je docela dobře vidět. Spektrální citlivost melatoninu pro jeho supresi, pro jeho potlačení naprosto odpovídá citlivosti těch vnitřně fotoreceptivních gangliových buněk. A to je vlastně odpověď na to, proč melatonin reaguje na modrou úplně nejvíc, protože na tu modrou barvu jsou vyladěné ty dráhy, které vedou potom tu informaci do suprachiasmatických jader, ta je posílá do epifýzy, aby potlačila ten melatonin. Tak, dopady narušení biologických rytmů na zdraví všeobecně je poslední bod toho mého vyprávění. Způsoby narušování cirkadiálních rytmů, vlastně se musíme zamyslet nad tím, čím ty hodiny vlastně dokážeme rozbořit. Největší, a je to na schvál, není to chyba tisku, největší rámeček tady je světlo v noci, protože to světlo v noci je vlastně podstata všeho, všech dalších způsobů, jakým můžeme ty cirkadiální hodiny narušit. Práce na směny je naprosto jasná, už v 70. letech bylo jasné, že to je velice problematický způsob chování, pokud trvá dlouho, déle než 5 let, začínají se objevovat nějaké poruchy metabolické, onkologické, psychiatrické a podobně, takže práce na směny, nepravidelný spánek, k tomu nepravidelný příjem potravy a navíc velmi silné světlo v noci, kterému ty lidé jsou exponováni, je ten problém. Přelety přes časová pásma
To je vlastně syndrom jetlag, syndrom přeletu přes časová pásma, je vlastně jediná, kdo to z vás zažil, tak vlastně zažil jedinou poruchu, za kterou je zodpovědný cirkadiální systém sám o sobě. Všechny ostatní problémy jsou vždycky kombinované s něčím jiným. Buď máme k dispozici k špatnému metabolismu cukru a prací na směny si zařídíme, že ta nemoc opravdu propukne. Máme sklony k depresi, s prací na směny si zajistíme to, že u nás opravdu propukne. Ale jetlag je opravdu něco, co je jenom záležitost narušeného cirkadiálního systému a vyplývá z nesouladu mezi vnitřním časem a světelným cyklem v té destinaci, kam jsme přiletěli. Nepravidelný spánek, mobily v posteli, to všechno je celkem, jsou témata, která jsou celkem jasná. Stres, který oddaluje spánek, ale zároveň také třeba zvyšuje hladinu kortizolu, která tak informuje o čase, dokáže rozbořit trošku hodiny v periferních orgánech a nemoci. Ty nemoci jsou dvojího, mají dopad ve dvou směrech. Jednak ta nemoc samotná může prostě změnit neurobiologii přenosu té časové informace, typicky neurodegenerativní onemocnění. Tam ti lidé mají problémy s cirkadiálním systémem a nevíme, jestli je to tím, že jsou narušené jaksi dráhy, které komunikují s centry prefrontálního kortexu a z hypokampu a tak dále, anebo je to obráceně, že narušení cirkadiálního systému nějakým způsobem akceleruje ty neurodegenerativní poruchy, ale také tady můžou být takové problémy, jaksi, které mohou vzniknout sekundárně u lidí, kteří jsou hospitalizovaní, dlouho upoutaní na lůžko, mají nedostatek světla ve dne, příliš světla v noci, typicky se mluví o jednotkách intenzivní péče, kde prostě jsou lidé na světle a čím se krásně oddaluje z jejich uzdravení, nebo novorozenecké jednotky, kde ty děti jsou stále na světle, pak se ukazuje, že z toho mají poruchy vývojové vlastně z toho, že ne, že jsou předčasně narozený, ale z toho, že v prvních částech života jsou na stálém světle, což už jako chronobiologové víme a jako lékaři stále to nevíme. Takže to je způsob narušování cirkadiálních rytmů. Já si tady pomáhám, abych usoustředila to ukazovátko. A k tomu, co bude následovat možná v další povídání, já bych si z těch příčin narušení cirkadiálních rytmů přece jenom vybrala dim light at night, což je takový termín, který je laboratorní termín pro to, jakým způsobem se zkoumá vliv světelného znečištění na fyziologii organismu. Dim light at night. Ukážu vám pár obrázků. Jednak tady ukážu epidemiologickou studii o tom, jakým způsobem se dělají práce, které jsou zaznamenávají v ploše, korelují v ploše výskyt nějakých onemocnění se světelným znečištěním. Takových prací je celá řada, týkají se onemocnění rakoviny prsu, jako v tomhle případě onemocnění Parkinsonu, různých neurodegenerativních nemocí, ale samozřejmě mají vždycky trošku, pokud nejsou dobře statisticky zpracované, tak tam je vždycky nějaká pochybnost o tom, že jsou další antropogenní vlivy, které jsou spojené s tou hustotou osídlení, které k tomu mohou přispívat. Naše laboratorní pokusy jsou o něco přesvědčivější o tom, jakým způsobem nízká intenzita světla narušuje zdraví. Tady máme myší bříška na tomhle obrázku, poměrně složité, ale já chci upoutat vaši pozornost na ty obrázky v tuhle chvíli. Tohle jsou myší bříška a biologové dělají takové strašlivé pokusy, že implantují myším nádory, nádorové buňky a snaží se ovlivňovat růst těch nádorů, testují na tom léčiva, jako v tomhle případě tamoxifen, léčivo nádorů prsu a zkoušejí také další různé podmínky. Dívají se, jak ten nádor tedy roste. Tady jsou tři bříška, tři zvířat z jedné skupiny, kde po 28 dnech po té inokulaci toho nádoru, po tom zavedení toho nádoru, vidíte, že ten nádor je poměrně velký, ale jenom ve skupině, která je délan. A ta skupina délan se vyznačuje tím, že má poměrně dost světla v noci, ale nemá tmu úplnou. A ta tma je, respektive to světlo v noci je velice slabé, je to 0,2 luxu, což znamená úroveň měsíčního světla v úplňku, ale ten měsíční světlo v úplňku trvá pořád. Tam vlastně tam není žádná oscilace, není tam měsíční cyklus, prostě 28 dní svítí měsíc v úplňku, ten růst nádoru je těmhle těma podmínkama poměrně dost akcelerován a
Tady je vidět na tomhle spodním, na těchto těch obrázcích, jak vlastně působí to léčivo, že to léčivo dokáže po 48 dnech relativně dobře ty nádory sklidnit, ale pak je tady ještě obrázek, který ukazuje, jakým způsobem působí melatonin. Tohle je stejné jako nahoře, akorát taky je to 28 dní. Ty nádory jsou poměrně veliké u té skupiny s neúplnou tmou noční a pokud se aplikuje melatonin, tak ty nádory vlastně nevyrostou. Nemůže se říct, že zmizí, protože to jsou zvířata, kterým ten melatonin je podáván celou dobu, ale vlastně substituuje ten nedostatek tmy, ten melatonin. A pak je tady nějaká kombinace, která se ukazuje nejefektivnější spolu s tím léčivem a s tím melatoninem a podobně. Takže poměrně složité. Ale tohleto první je obrázek, který ukazuje, jaký obrovský vliv má ta harmonie, harmonizace vnitřních hodin s tím vnějším časem a jak opravdu disruptivně, narušitelsky působí to světlo noční. Tady je nějaká závislost na vlnových délkách, růstu nádorů, čím delší vlnové délky použitého světla, tím ten nádor je menší, takže je opět vidět tady nějaký akcent k té modré barvě, k tomu modrému spektru a tohle je obrázek, který je poměrně z nedávné studie, který ukazuje zrychlenou mortalitu samic myší. To jsou zvířata, která jsou už poměrně stará. Ty myši žijí takové 2 roky maximálně a experimentátoři vzali 20-měsíční myši, které byly už takové, že vlastně jsou na pokraji života a dali je do podmínek, kde nebyla v noci tma, nechali jim v noci 5 luxů, přes den měli 150 luxů bílého světla a tady je křivka mortality. Procento přežití, 100% na začátku experimentu všechny myši byly živí a pak postupně sledovali, jak ta skupina, která je ve stálé tmě nebo má tmu v noci, tak ta mortalita tady nějaká je, protože jde opravdu o stará zvířata a jak ta křivka je velice rapidně zesílená, respektive ten úbytek těch zvířat velice rychle zasílen tím, že ta tma není absolutní, ku podivu se to netýká samců, ale podobný experiment zase ukazuje, že samci v tomhle prostředí výrazně rychleji tloustnou. Takže je to taky otázka potom. A já tímhletím obrázkem končím jako pateticky trošku. My víme, že slunce je základ života, ten obrázek je moc hezký a teď mi umělá inteligence tady vytvořila takový obrázek, který moc hezký není. A já vám děkuju za pozornost.